Čaute lidi, já vás vítám v dalším videu, natočíme, ano. Jak víte, jsem Morénka, neboli Moréna, takže můžeme jít, je to tutoriál, jak si stáhnout Minecraft Pocket Edition 0.12 jedničku Build 7, takže najdete si Planet Android, na YouTube rozhodně, ne někde jinde. Kliknete na něj. Tak a najdete si dole, najedete dolů a pustíte si Minecraft Build Minecraft 0.12 jedničku Build 7 download APK a jdete do popisku a jdete až dolů a dáte tady jsou dva, vidíte tyhle dva? Jsou tu dva. Dáte si ten první, to je jedno jaký, ale já dávám vždycky první, protože ten druhý tam je error nebo něco. Tak. Chvíli počkáme. Tak 5, 4, 3, 2, 1. Tak a dáte skip add. Počkejte, mě to najde pomalu trošku. A dáte download. Tak a teď by to mělo jít. Já už to mám stahnuté, takže já to nebudu stahovat, bo já to mám tady. Tady to mám, vidíte, betu mám. Dáte instalovat, a je protože já nedám instalovat, protože už to tady mám, vidíte? A teď vám ukážu, jak to tam vypadá. Tak. Tak. Tak a máte tu úplně skoro všechno. Máte tu knížky, letvary, máte tu loďky, máte tu i ocelota, to nevím kde je, tu máte brnění u sebe. Máte tu i na letvary, tohle a enchanting table. Třeba když si najedu na brnění, třeba chestplate enchantment, no. Dáte si tu enchant tohle, kliknete na to, tak, a máte ho na zemi, ale když dáte toto, počkejte chvíli, toto a survival, tak dáte my world survival zas, tak. A máte ho tu pořád. A můžete si ho vzít. Je takový cheat na kreativ. A dáte pak toto a chestplate. Vidíte lidi? Myslím, že to je enchantnuté. Počkejte. Protection 1. To nevím, jestli je silné. Myslím, že jo. A můžete tu ještě se dívat zepředu. Můžete dřepě, ale to si těžko dělá. A dřepím, vidíte? Počkejte lidi. A já vám jenom řeknu to, že z dalšího videa to uvidíme, takže ahoj.